Ahoj, tady Vojta z Black Oil Crew, vítám vás u první epizody Keep Calm and Cast Rage. V této epizodě bude hra, kterou jsme odehráli se Slávou na tréninku na VTCčko v Black Oilu. Je to Doomshaper 2 versus Absilonia 2. Tady vidíte zatím deploy. Slava se deploynul v zásadě centrálně. Já se deployu zhruba tak naproti němu s tím, že chci mít Earthborna blízko lesu a zdi kvůli jeho bonusům. Takže ten je úplně na pravý straně. Castra chci mít za zdí a zbytek tak nějak kolem. Slava vyhrál starting roll, takže jede první, což je v tomhle matchupu hodně důležitý, si myslím. Máme oba podobný, ne-li stejný threat range, já vytáhnu s beastama 14 palců plus nějaký overtake. Earthborn, když začíná do 2 palců od draft terénu, tak 16 palců. A Slava vlastně má Slipstream od Serafa, který teďka použil zrovna na Absolonii. A pak má plus 2 speed z Alpha Hunteru a ještě umí dát featem všemu reach. Takže třeba Typhon se dostane na nějakých 15 palců. Jestli dobře počítám, jo. Což je hodně. Takže oba máme rychlý mílý armády. Takže ten starting roll je hodně důležitý. V prvním kole Slava tak nějak ranuje dopředu relativně dost agresivně, co nejvíc. S Deathstalkerama na flanku a to samý Rajeci, ty trošku víc centrálně, protože přece jenom potřebují být trošku blíž středu. Tady běží Typhon. Naga. Tady takový spíš support beast spolu se Serafem. Hlavní ta útočná síla je Typhon a Skitean. Plus Rajeci na asasinaci. Slava má v listu i dva spell martyry. Úplně původně jsem se trošku divil, k čemu je tam má, ale vlastně Absolon je má od MK2 změnu, že může spouštět Alpha Huntera jakýmkoliv útokem a dostala útočný kouzlo, takže to může už spouštět i na dálku, nemusí zabíjet jenom na blízko. Což je hodně dobrý. Takže ti spellmartyři tam mají určitě své opodstatnění. Slava skončil první kolo, já teďka, že máme pre-measure, takže já si tady snažím změřit nějakýho threat range. Úplně se tomu vyhnout nedokážu, protože prostě první kolo plus threat range 15 palců je hodně. Tak se snažím aspoň nějak zabrikovat a případně
co nejvíc omezit ztráty. Hned tady teďka přijde zásadní chyba. Stavím se na 14 palců od Typhona a původně si nechávám jeden transfer, ale teďka jsem ještě jeden hodil do šutru, protože si říkám, vím, že Slava na mě dostane 3 spraje od Typhona, mám jeden shield guard, měl bych to přežít, ale zapomínám, teďka tam mám právě shield guard, běžel bouncer, zapomínám na dvě základní věci. Jednak, že shield guard neplatí na spraje, a jednak, že Typhon už má Fury 5 a ne Fury 4, s čím jsem kalkuloval, že jsem myslel, že bude muset moc boostovat jenom jeden damage. Takže takhle by prostě na mě dostane 3 spraye a 2 z toho full boostovaný, jeden boostovaný na hit. A já nemám žádný transfery, takže to bude zajímavý. Zbytek tak nějak ranuje. Mulk nahodil svůj Animus, Arcane Suppression do 10 palců od něj. Soupeř musí platit o jedna víc za kouzlo a za upkeep. Platí to i na animy, což je docela zajímavý. Takže stejně v zásadě jsem neměl co s Fury, takže jsem si říkal, proč ne. Teďka je ten moment, kdy tak nějak Sláva oznamuje, že mě zkusí zabít a já zjišťuju, že Shield Guard neplatí na spray. Takže zjišťujeme, co všechno tam Sláva bude schopný dostat. Seraph má Apparition, takže se placene o 2 palce. Mám tam Earthborna a Maulera base to base, takže Sláva, aby na mě dostal Typhona, bude muset sprayovat jednoho z nich, plus jsem dál než 14 palců, což je jeho walk 6 a spray 8, takže bude muset použít na Typhona slipstream. Což nevychází mu to úplně rovně, protože tam má před sebou vlajku, ale když půjde trošku do boku kolem vlajky, tak by to měl zvládnout. Teďka Sláva vyměřuje, jestli tam dostane Rajka, kterýho jsem se snažil zablokovat bouncerem, který teďka není vidět za Artbornem, ale když to úplně přesně změříme přes proxy, tak zjišťujeme, že se tam na milimetr vejde. Takže v tenhle moment vím, že schytám 3 spraye od Typhona a ještě Rajka pod feetem. Plus ještě tam má na bocích Deathstalkery. Ten blíž ke kameře nedostřelí, ale ten zadní jo. Takže to je jediná věc, na kterou budu moct použít ten shield guard. Protože jiná střelba už tam nepůjde. Schytám za hlavu, protože už vidím, že asi to bude rychlá hra. Hned v první epizodě umřu v druhém kole. Takže tady Sláva slipstreamuje Typhona. Trošku bokem kolem vlajky, ale v pohodě mu to vyjde na vzdálenost. Snažíme se tady vymyslet, protože musí sprayovat právě toho Maulera, takže aby
tím trefil i Doomshapera, tak musí jít trošku bokem. Nemůže jít přímo směrem na Doomshapera. Tady v téhle pozici je to v pohodě. Takže tady je první spray. To bylo do Maulera. Boost hit na Doomshapera. Trefa. Boostuje damage. Druhý spray. Miss na Maulera. Boost na Castra. Hit. Boost damage. A třetí spray hit, ale pokud si dobře pamatuju, tak Sláva házel špatně na damage a zbývá mi nějakých 3 nebo 5 životů. Teďka tam jde Deathstalker, trefil a Shield Guard. Takže v tenhle moment tam Sláva dostane ještě toho Rajka. Vydává feed, protože Rajci už nemají dvoupalcový dosah. MK3 už jenom jednopalcový, takže on potřebuje reach z feedu, aby se ke mně dostal. Plus použil slipstream. Takže plejsnul Rajka 2 palce dopředu. Nemá bohužel Sláva spuštěnýho Alpha Huntera, to znamená Rajk je na matku 6, na síle 14 s reachem. A dá na mě 2 útoky. Jeden ze silou 14, teda jeden ze silou 13. Sláva se rozhoduje boostovat hit. Trefí. Má to na kostky minus 3. A těsně zbývá Doomshaperovi jeden život. Boostuje druhý útok. A bohužel netrefuje boostovanou 7. Takže Doomshaper přežívá s jedním životem. Tady si to ukazuju. Bohužel smůla na kostkách. Už taky jsem pár her prohrál na to, že jsem nehodil boostovanou 7. Sláva se snaží ještě, jestli náhodou tam neprotlačí nějaký kouzlo od Spellmartyra, ale to je blbost, protože Solonka už se aktivovala, takže spíše si tam nedostane druhýho Rajka, ale tam je zablokovaný doskočiště, nebo možná tam není, ale nemá dostatečnou rychlost, aby se tam dostal, potřeboval by ještě slipstream. Takže v tenhle moment je asasinace už nereálná. Takže Sláva se mě tady snaží obíhat s druhým Deathstalkerem, protože přece jenom furt mám Castra na jednom životu, takže je možný, že pokud v dalším kole neumře Absolonka, tak bude mít druhý pokus na asasinaci. Sláva přemýšlí, co udělat se Skytánem. Ví teďka, že v dalším kole mu umře Typhon a Absolonka je taky docela vepředu. Kempy 2 transfery. Možná i 3 dokonce, nejsem si jistý. Snad to bude vidět, až po odejde teďka se Skytánem. Tak Sláva se staví Mummy Threat Range, aby měl, aby nepřišel i Vaskytiana v dalším kole. Forsaken stahuje Fury ze Skytiana. Naga.
Naga se ještě neaktivuje. Tu je Sedry Forsaken, Belefury z Typhona. Já už si mezi tím tam něco proměřuju, přemýšlím na dalším kolem. Sláva teďka, aby mu neumřela Absolonka, tak, která je sice za lesem, ale já tam můžu případně protremplovat s beastem. Takže Slava se to snaží zachránit a jamuje mě s Rajekem a před Absolinku staví ještě Nágu. A Sukuba se jenom pohne a Slava mi předává kolo. Tím posledním pohybem, hlavně tou Nágou, v zásadě si Sláva zachránil Kástra, protože mám tam u sebe dva Rajeky plus v cestě Nágu a je to tam tak poskládaný, že se reálně nedokážu na Absolonku dostat. Teď se to snažím nějak vymyslet, ale že relativně rychle ten plán zavrhnu a jdu aspoň toho zabít co nejvíc. Já jsem měřil vzdálenost k Forsakenovi, toho mám v plánu zabít Primal Shockem. Primal Shock, kouzlo Doomshapera, může si vybrat beasta ve svém kontrolu a potom z něj zatargetovat 8 palců něco a udělat normálně Magic Attack a ten model dostane damage se silou, která se rovná baster toho beasta, ze kterého to bylo dělaný. Je to tak jako pseudo channel, ale nepočítá se to jako channel, může to dělat i ten beast, i když je v kombatu. Takže občas se to hodí nad nějaký odjamování nebo na odsnipení nějakého solíčka. Vím, že teďka, když tam budu mít beasty na docela hodně fury, že tam budou mlátit Typhona, Rajeky, Nagu, tak ten Forsaken potom by mě hodně bolel, takže proto jsem se snažil vymyslet, jak se ho zbavit. Zase nechce se mi úplně tam posílat roka jenom na Forsakena. To by asi bylo plejtvání. Přestože teďka ta moje pozice vypadá docela jasně, tak je tam docela komplikovaný pořadí aktivací, je to tam takový zahuštěný plus ta zeď, takže potřebuji vymyslet, co kam půjde, kdo koho by měl největší šanci zabít. Tak si měřím, jestli mul, když dojde přes zeď, tak bude mít backstrike na Rajeka, což by se mu hodilo. Přece jenom Rajek defense 15. I s Mulgovým matkem 7. Každá pomoc dobrá. Aktivuje se shooter. Dává bonus do armoru a do síly. Aktivuje se mulk, jenom jde.
Má sice relentless charge, ale kdyby chargeoval, tak stává si dává tady free strike. Nic nedělá. Volk má na sobě Wild Aggression, takže hází třema kostkama. Nečaržoval jsem proto, aby mohl být Mulk otočený i na Typhona, případně když mu zbývalo Fury, tak což se děje, protože zabíjí Rajka na dva útoky. Mlátí ještě do Typhona. Tohle kolo mi zabralo mnohem víc času, než by mělo. Snažil jsem se asi to moc až vymýšlet. Pořád ještě teda nevím, jestli se mi povede zabít i ten Forsaken. Doomshaper by na to potřeboval 4 Fury, takže by kempil 2. Což vzhledem k tomu, že má jeden život, byť má teda hyperregeneraci, takže se na začátku své aktivace léčí za D3, tak je to docela riskantní. Tady z tohle pohledu není vidět, ale furt tam mám Rajka, který ho teďka jde se pokusit zmlátit Excel. Boostuje hit. Má to na kostky plus 1. Dokupuje, boostuje. A dělá Rajkovi solidní damage, ale Rajek stále ještě žije. Takže se o něj bude muset pravděpodobně postarat Bouncer, což čemuž jsem se chtěl vyhnout, protože jsem chtěl Bouncera poslat na Deathstalkera. Ten mě může potom bolet z hlediska asasinace, jelikož ignoruje Tough, takže což můj Warlock má, jako všichni trojí Warlocky, takže je dobrý na to dorážení. A vzhledem k tomu, že Doomshaper má k dispozici Animus no knockdown, tak bych mohl tafovat případně i několikrát po sobě. Takže ten Deathstalker by se určitě hodil. Tady Rock chargeuje Typhona, tak aby nebyl přezeď. Má Assault, takže ještě tam hodí spray, šestkový spray ze silou 14, critical freeze, který ale netrefil, boostuje charge útok a zabíjí Typhona. Dává si overtake zpátky, aby byl v šutru a aby byl do 8 palců, otočil se. A byl do osmi palců od toho Forsakena. Po náze půjde Earthborn. Bohužel tam těsně nedojde jenom na walk, takže bude muset chargeovat. Rozhodl jsem se v tomhle kole nefítovat, protože by mě to nic moc nepřineslo. Pokud to jde, tak je dobrý si feat podržet jako asasinační threat. V zásadě jakýkoliv z těch čtyřech beastů je schopný z Wild Aggression a
buď s Rage, s Primalem, pokud je potřeba Rush na dosah, tak je schopnej solidní asasinace. Tady se hýbe Bouncer a zabíjí Rajka, čímž osvobozuje i Bloodborna, který teda jde po náze. Úspěšně ji zabíjí. Overtake trochu do strany. Vymýšlím, kam se postavit s Doomshaperem, abych přežil další kolo. Od Skytiana budu save za zdí, protože Slava už nemá feed, takže Mauler se jenom postaví před Doomshapera. Doomshaper se aktivuje, léčí se za dva a tady se změnil, aby byl do tří palců na shield guard, od palce od zdi na cover. A v co největší vzdálenosti od Absolonky a od jeho dalších beast. Tady přichází již zmiňovaný Primal Shock, boost na hit. Boost na damage je to síla 12, kostky minus 2, takže na sedmičku boostovanou, kterou už jsem párkrát taky nehodil. Naštěstí tady se povedlo, takže Forsaken umírá. Nějaký dokončovací pohyby Velp k Deathstalkerovi, aby nemohl mířit. Mám dva transfery, mám tři životy, k dispozici jeden shield guard, jsem za zdí a v šutru, to znamená na dálku mám staty 17-17. Když se můžeme zjistit, jestli Sláva doběhne Spellmartyrem na kouzlo. V zásadě v tenhle moment už Sláva nemá šanci vyhrát na attrition, takže nebo na scénář, takže rozhodně jediná možnost asasinace. Takže Sláva zkoumá, co všechno mi dostane do dnu Shapera. Rozhodně musí jako první jet se Serafem, protože Seraf nově v MK3 má na svém střeleckém útoku Flare, což dává modelu, který trefí minus 2 defense a odstraňuje stealth. Takže vzhledem k tomu, že je Doomshaper v coveru
a Absalonka se tam nedostane na mílí, tak jeho jediná možnost jsou kouzla. A z její Fury 6 by to byla na jedenáctku, takže ta Flera by hodně pomohla. Sláva hází D3 výstřelu, padnou mu dva. Potřebuje dvanáctku na hit, boostuje a bohužel ani jednou netrefuje. Takže v tenhle moment snažíme změřit, jestli na mě dostane tady Deathstalkera, který je téměř úplně v rohu. A je to úplně těsný, ale rozhodujeme se, že jo. Takže Slava tam dostane dva Deathstalkery, z nich jednou můžu shieldguardovat. Trefa, to bude ten shieldguard. Tady sice nevím, proč tak dlouho rozmýšlím, jestli použiju teď. Nakonec se rozhodnu, že jo. Shieldguard říká, že model, který shieldguarduje, je directly hit instead, to znamená, je to damage, ten bouncer dostal za jedna, což je damage z enemy ataku, takže jsem vyprnul velpa. Měl jsem tam hodně fury, tak jsem si řekl, proč ne. Druhý útok Deathstalkerem. Pardon, druhý Deathstalker trefil a dal za jedna. Takže Slávovi v zásadě zbývá jenom Absolonka. Může použít trik, který má, že Absolonka umí svým jedním útokem sosat Fury nebo Focus a přidávat se sama sobě jako Fury, takže může mlátit nějakého mýho bísta a nasosat si nějaký Fury a následně se mě snažit ukouzlit. Jenže pořád mám ještě dva transfery, takže mě musí trefit aspoň třikrát, což s jeho útočným kouzlem za dva a hitováním na jedenáctky je lehce problematický. Takže teď se Slava snaží vymyslet, koho vlastně. Že Earthborna nevidí, takže jeho nemůže chargeovat. A na Maulera. Takhle, Slava se snažil tam, aby měl Maulera i Mulga v melee, aby případně mohl sosat s obou. Ale když by chargeoval jednoho nebo druhého, tak by zas neviděl toho druhého. To znamená, tahle možnost tam není. Sláva prochází skrz své Fury a snaží se zjistit, jak ho použít. Tenhle moment je to all in, takže je potřeba si to co nejlíp promyslet. Byť šance nejsou nějak extra velký, tak když už vás netlačí čas a víte, že když to nedáte, tak prohrajete, tak
můžete celkem přemýšlet, jak dlouho chcete. Trávili jsme tady nad tím hodně času. Hru ještě sledoval Michael, takže jsme tam o tom tak nějak operativně diskutovali. Jaká možnost by byla nejlepší. Nakonec ale zjišťujem, že stejně by Sláva prostě musel nahitovat ty neboostované jedenáctky. To možná jednu by měl boostovanou. Něco takového. Potřeboval by mě hlavně trefit třikrát. Tam bohužel po tom, co se Seraf dvakrát netrefil, tak ty šance šly hodně dolů. Kdyby trefil aspoň jednou, tak přece jenom už boostovaná devítka je trošku lepší než jedenáctka. Tady se Slava ještě snaží, jestli by nemohl jít k Hrdbornovi, protože nemůže chargeovat, že ho nevidí. Takže jestli by nemohl jít a vlastně potom nakouzlit na Doomshapera mimo cover. Ale těsně to tam nevychází. I z Absolonky Speed 7 se tam nedostane. Potřeboval by ještě Slipstream, ale bohužel Seraf už se aktivoval, takže tuhle možnost už Sláva nemá. Ještě zkoumáme variantu, že by Absolonka chargevala Maulera, ale vlastně směrem přes Earthborna. Takže by se taky dostala mimo cover, ale bohužel zase o pár milimetrů to tam nevychází. Takže celkově pro Slávu smolná hra, protože ta asasinace ve druhém kole měla celkem jasně vyjít. Tři spreje plus rek na Castra bez transferu, který měl 13-17. A pak tady pár takových kousků, o který se nedostal tam, kam by potřeboval, takže Absolonka nakonec chargeuje. Chargeuje Mulga. Chargeuje Mulga. Trefuje ho útokem. Mulk má sice pod Doomshaperem Retaliatory Strike, ale asi rozhodnu se ho nepoužít. Takže Sláva teď potřebuje hodit tu neboostovanou jedenáctku, což se mu nedaří. Čímž teda hra končí, že v dalším kole by Absolonka umřela. Takže díky, že jste se dívali a těším se při další epizodě.